Tak opět vítejte na utajované základně. Dnes se konečně podíváme na ten slibovaný MSX server. Děkuji velmi UUNKovi za jeho zapůjčení a... Hele, a viděli jste už někdy Lemmings na Apple 2? Lemmings existují pro Apple 2 GS už nějakou dobu. Thank you.
Své verze hry Lemmings se dočkalo i PMD 85 díky neoficiálnímu portu. Hra je samozřejmě buď monochromatická, nebo na RGB výstupu ve čtyřech barvách, případně umí režim Color AC. Ovládat se dá klávesnicí nebo joystickem, podpora myši zabudována nebyla. Apple II se svým 1 MHz s poměrně komplikovaným programátorským modelem grafiky omezenou barevnou paletou není ideální stroj pro konverzi lemmingů, ale stejně se dočkal. Počítač je sice pomalý, ale když pustíme hru s akcelerátorem, je to nehratelně rychlé. Ony ty akcelerátory jsou skvělá věc, ale teda takhle rychle umírat lemmingy jsem ještě neviděl. Sample asi málo kdo čekal. Přece jenom je vidět, že je to 1 MHz. Pohyb kurzoru pomocí joysticku je pomalý. Všimněte si, že grafika je opravdu v high-resu s omezeným počtem barev.
podstaty vidíme, že level zjednodušený jenom na jednu obrazovku.